Vítám vás v našem showroomu celomasivních postelí Montero na Starém Ránsku na Vysočině. Právě teď sedím na celomasivní posteli Heavy S04. Jedná se o krásnou robustní celomasivní postel, která má tloušťku hlavového čela a tloušťku nožního čela z materiálu 39 mm. Jedná se opravdu o robustní kousek postele, který je pevný, jako všechny naše postele, a nevrže, neskřípe. Jedná se opravdu o dobré provedení, o dobrou konstrukci a není problém do budoucna, když tak postel rozmontovat a přestěhovat ji z jednoho místa na místo druhé. Tato postel má krásné hlavové čelo, kde vertikální části jsou zasazené do rámu, který perfektně koresponduje s tím nožním čelem. Po tuto postel si můžete i zvolit ze tří typů úložných prostor, a to šuplíky, které se vytahují do stran, potom to nožní čelo by bylo spuštěné až na zem, nebo velký úložný prostor, který se vkládá pod rám postele a potom vlastně tam zvolíme výklopné pouzdro, které se otvírá od nohou postele, anebo úložný prostor box, který je největší, a to znamená, že bočnici i nožní čelo spustím až na zem a tudíž mám úložný prostor po celém obvodu té postele. Tato postel má bočnici ve výšce 45 cm a hlavové čelo je ve výšce 95 cm, ale i jako u všech ostatních postelí s tím můžeme chýbat, co znamená, bočnici si mohu vyvýšit o 5 či 10 cm s tím, že mi vždy poroste i to hlavové čelo, a nebo mohu chýbat pouze s tím hlavovým čelem, což znamená ještě vyvýšit třeba do výšky 125 cm nebo snížit na menší, to se hodí třeba do podkrovních bytů a tak dále, a nebo zvolit pouze variantu futon, kde vlastně bych měla klasicky postel pouze na čtyřech nohách bez toho hlavového čela. Všechny ty úpravy jsou důležité z toho důvodu, aby zákazníkovi se dobře vstávalo z postele, takže kdo je třeba vyšší, kdo má těch 180 cm a výše, tak doporučuji si postel vyvýšit na těch 50 nebo 55 cm. Z toho důvodu, abych opravdu měla nad ten pravý úhel a dobře mohla ráno vstát z postele. Kdo je třeba menší jako já, tak zase těch 45 cm je dostačujících. Ale tam, co je důležité také u té postele, je, že vždycky tam jsou alespoň tři výšky na předmontování toho roštu. Takže si při montáži řeknu montážníkům, jak hluboko ho chci mít kvůli té matraci. Protože každý rok je ten trend trochu jiný, takže mohu mít třeba matraci, která má 30 cm, to už bych třeba doporučila vybrat to provedení plus nebo hoch, těch 50 nebo 55 cm. Ale když mám třeba matraci 20 cm, tak mě stačí, a jsem menšího vzrůstu, tak mě stačí to provedení base. Tato postel je u nás na prodejně vystavena v provedení Book Lak přírodní, ale společně si teď představíme i další povrchové úpravy, z kterých si můžete vybrat. V Monteru vám nabízíme několik typů povrchových úprav. Prvním z nich je úprava olejem, kdy nanášíme na dřevo olej ve třech vrstvách a to vytváří krásný sametový povrch. Dalším typem je lakování dřeva. Lak vám uzavře strukturu dřeva a postel potom působí leskle. Pro nejnáročnější zákazníky nabízíme úpravu olejem a lakem, což znamená, že se nejdříve olej ve třech vrstvách nanese na dřevo a potom se struktura zalakuje. V nabídce také máme krycí pastelové barvy. Určitě se přijeďte za námi do Montera na Staré Ránsko na Vysočině podívat. Mé kolegyně, které jsou profesionálně vyškolené, vám celý sortiment ukáží a představí a věřím, že si u nás vyberete postel vašich snů.